Tak já nevím, co mám když aj povědět. No, vyhráli jsme 4-0, myslím, že to byl bardzo dobré spotkání, bardzo vážné spotkání dla klubu, dla Kibicom Zaglebia. Byla bardzo dobrá atmosféra, bardzo ladná atmosféra, jasné, že po vítězství meču ještě 4-0, že jsme všichni zadovolení. A já musím povědět, že když aj závodníci oddali na bojsku všechno, co v nich je, možná jsme pilkarsko až nebyli tak, jak bych povedal, neměli jsme takovou pilkarskou jakošť v tom graní, dlatego, že jsem páčil už tyšaj, že vím, že jsme měli nějaký 40% požadaně pilky, což je bardzo málo, ale byli jsme konsekventní, byli jsme bardzo šipky do kontrataku a vykořistali jsme ty situace a střelili 4 branky. Nejvážnější dla mě tyšaj ze spolu zagral bardzo dobře v týlu a prakticky až na nějaké malé bondy, které poplňal, tak nedovolil protivníkovi střelit branku, což je vážné. Já myslím, že také závody se vygrývají v týlu a to jsme když je pokázali, že jsme bardzo koncentrovaní. Povrut kapitána byl taky bardzo vážný do té družiny. Myslím, že i když aj Michal Gliva měl tam bardzo dobrou intervenciu při, myslím, že to byla situace za stavu 1-0. A potom musím povědět, že samozřejmě Dišaj zahrál bardzo, bardzo dobrý meč Maťo Malkovský, který pokázal, že potrafí grať dobře a jestli někdo rozmýval o kontraktu Maťka Malkovského, tak takhle se pokazuje. To je odpověď toho závodníka na pýtaně lidí nebo denníkářů, jestli zostaje nebo nezostaje. Dziękuję panie trenerze. Teraz zachęcam państwa do zadawania pytań szkoleniowcowi KGHM Zagłębia Lubin. Michał z Przegląd Sportu. No właśnie panie trenerze, pan jest już przekonany do Maćka, czy... To není o tom przekonany. Ja jsem powiedział, że on odpowiedział nam bardzo fajnie. On nam pokazał, że potrafi grać spokojnie, że potrafi strzelać bramki, że potrafi być liderem drużyny. Je pravdy, že to je také, nechci povědět, ale je to také bardzo vážné první spotkání v Záglebu za ten čas, co to tady je. Takže není o tom, jestli jsem překonaný nebo jsme překonaní. Já jsem chtěl jenom povědět, že neválčí o kontrakt jenom závodník, který mu končí kontrakt, ale závodník, který kontrakt má. To není vůbec povážlivé. Nejvážnější je, aby oddali závodníci na bojsku všecko. A to, když aj ten Matěj Malkovský pokázal, nejenom on, ale všichni závodníci. Takže to není o tom, jestli jsem překonaný Dišaj nebo ne. Jasné, že se to budeme o tom rozmýšleli, ale na den Dišajší pokázal bardzo dobrý meč. Grzegorz Szczepaniak, Wyborcza. Dlaczego zszedł Bilek? Czy to Kontuzia? Ne, Jirko Bilek prakticky choroval nám v tom týdnu, měl nějaké problémy, měl kroplůvky, nečul se dobře a už v polově meču přišel do mě, že nevytřímá, že třeba uvažovat o změně. Já jsem se trošku, bych povedal, vkuřil, ne v něho, ale povedal jsem mu, že má síl dužo a že ještě vejde na to bojsko na druhou polovku a prakticky vytřímal další následných 20 minut a pokázal, že dužo řečí se odkrývá v hlavě než v těle a byl taky bardzo, bardzo vážným závodníkem, když je v tom spotkání. Ale byla to jeho indispozícia, tak bych povedal. Panie trenerze, jeszcze chciałbym, ja Michał Krakowiak z tej poczek. Chciałem zapytać Pana tak, po pierwsze, czy ta różnica, jak Pan debiutował, bo 1-5, a dzisiaj 4-0, to jest ta różnica, co zrobiło Zagłębie pod trenerem Kapalem w jakości? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, chciałem zapytać, czy Pan jeszcze wierzy, że tu można coś ugrać w tym sezonie więcej niż miejsce w górnej części tabeli? No? Czy Pan wierzy? Já nejvážnější na to první pytání povím tak. Ružnica mezi těma mečama decidovaně to je jiný zespůl. Jiný zespůl, který já jsem před mečem věděl, že to nebude odvrutně, že bychom měli překlad v domu 1-5. To jsem věděl od počátku, protože ta družina má jakost, ta družina potrafí válčit, potrafí s protivníkama hrát rovnocenou partiu. V tom vzešlém roku, když jsem přišel k družině, ta družina byla taká zdemolizovaná, přegrývala je meč po meču, prakticky s velkou Ružnicou, 3 branek, 4 branek. Takže to byla taková Ružnica.
co to vyťahnul, my jsme před tím mečem taky páčili na důl, všetci páčili i na důl, ne? Vyhrál včera pod Beskydě, vyhrál Belchatov. Takže my, když aj přegrali, tak prakticky jedeme do Podbeskydě, kde by se mohlo zdařit všecko. No já odvrtně, já se vše páčím do Gury a věřím, že i naši závodníci páčí do Gury a že jestli chcou něco zdobit v tomto roce, tak mají určitě možnost. Dlatego, že se všema protivníkama ještě gramek, co tam můžou válčit o to povím čtvrté měsce. My jsme od počátku měli minus 3 punkty. A to je dužo, jako když aj někdo, jestli je trenér nějaký a pově, že zrobíme 3 punkty. Když aj zrobí 3 punkty, Hanově, to je bardzo dužo práce. Bardzo dužo práce těch závodníků, takže my jsme počali už meče a věděli jsme, že když vyhráme ten první meč, tak už budou mít jiné družiny o 3 punkty viacej. Takže 3 punkty, když aj dužo, navíše povím znovu, 3 punkty plus 3 punkty, tak jsme když aj na 4. měsce. Je to možlivé? Takže o čem budeme rozmávat dále? My máme možlivost o tom. Já vím, družina negrala konsekventně celý čas. Máme také meče, že zagráme dobré spotkání, pak máme šredně spotkání. Prakticky jsme v celé té rundě nezagrali nějaký, až na, já povím znovu, pěrša kolika ve Štětině, kdy jsme zagrali bardzo, bardzo zlé spotkání. To si myslím, že bylo nejtrudnější spotkání naše. Ale jinak si myslím, že když jsme přegrali 2-0 na Legii, nebo přegrali jsme 3-1 na Lechu, to spotkání nebylo až tak zlé. No, my nemyslím. Jak jsem pověděl, 40% utřímání pilky míš, 60% šlons, takže šlons na pilce byl silný, nebo měl jacej z gry. Ale nejvážnější, meč se rozčongne za vše v 16 metrech, kde se stvářou situace a střelají branky. No. To, na druhou stranu, když někdo pově, ružnica mezi Realem Madrid a Barcelonou je taká, že Real Madrid se dlouho utřímá při pilce, když to Real Madrid po získání pilky je šipký kontraatak, nebo bardzo šipko chcou odzískat branku protivníka. Takže já nemyslím, že by Šlons zagral tak zlé spotkaně. Akorát my jsme byli dokladnější v tom vykořištění svých situací.